krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou podzimní nákupy. Víte, že za mnou už teda podzim jako je a chtěla jsem si udělat jako tak nějakou radost na podzim takhle a vlastně jsou to převážně podzimní věci, co jsem si kupovala, takže jdeme na to. Tak, jako první teda asi půjdu na kosmetiku a potom vezmu oblečení. Takže jako první tady mám zase šampon od Batis, který já si kupuju neustále dokola, ale po každý střídám teda nějakou tu variantu. Teď jsem si teda vzala tady tu Pretty and Opulent Oriental, tuhletu verzi. Voní to moc hezky a celý den to prostě cítíte z těch vlasů, takže jako je takový parfém pro vaše vlasy. A jinak mi vyhovuje asi stejně jako všechny tady ty od Batis. Je super, takže je dobrý. Další věc, to je taky jako moje stále, co kupuju pořád dokola, a je to tady tenhle ten Louis Narty od Astridu. Hele, úplně nejlepší, mám ho vždycky u postele a fakt jako bezvadně hydratuje. Je takhle fakt veliký v tubě, jenom to potřebujete a můžete hotovo, vydrží věky. Další věc, taky Narty, a to tady mám teda tady tohoto Labelo. Tentokrát jsem si vzala malinový, jinak mám vanilkový a to je teda luxusní. Tohle to jsem doufala, že to bude teda stejný a zatím teda jo. Voní to úžasně, mě to připomíná prostě takový ten malinový šumák, takový z dětství. Jo, přesně, malinový šumák a voní to naprosto nádherně. Je to teda stejně jako ten s tím bambuckým máslem, nebo co to je vanilka. A je to úžasný, tady tohoto používám vždycky před spaním, tady tyhle ty Labela, protože úžasně hydratujou a ráno se zbudíte a máte dokonale jemný, zvláštní rty, takže co víc si přát. A je to roztomilý. Tak dál, včera jsme byli teda v Praze a to mi chtělo splnit přání a vzal mě jednoduše v obchoďáku, kam já jsem prostě chtěla. No a byli jsme tam, kde je Nix, na Andělu. A já jsem to strašně moc chtěla. A chtěla jsem tam teda jedinou věc, nic jiného jsem tam nechtěla. Chtěla jsem tam prostě takový ten lip cream. A vybrala jsem si teda tady tenhle ten odstín. Ten mi přišel fakt takový jako fakt podzimní. Já nevím, jak to vypadá na tom videu, ale na tom videu se mi to prostě nelíbí. A ve skutečnosti mi to přijde takový hezčí. A určitě to budu používat určitě do videí, protože jako se mi to hrozně líbí, je to příjemný na rtech. Není to nějaký suchý. Je to takový až jako lepkavý, jak to zasychá. Je to teda tady tenhle ten Liquid Suede. A tohle je teda odstín Brooklyn Thorn. A je to fakt taková fakt hnědá, no. Ještě tam byly takový jako do oranžová a já vím, že mě odstíny do oranžová absolutně neslušují. Mě dělají takový strašný jako žlutý zuby. Tady to jako ne. Tohle je taková univerzální barva. Jako a je tam trošičku jako náznak jako domov, taková do fialová, do vínová maličko, takže fakt jako dokonalý odstín na podzim, hrozně se mi to líbí. Fakt to je nádherná barvička. Doporučuji na podzim, nádhera. A možná se s tím i troufnu někam jít, jako do práce asi úplně ne, ale třeba zrovna, nevím, tyhle se zrovna připadá taková jako dobře, takhle na podzim, takže si možná troufnu a vyjdu s tím fakt někam ven, tak jsem zvědavá. Tak, pak jsme šli teda do DMK a mají tam teda nový stojan s kosmetikou a to teda je to značka DMK a to Trend It Up. A vzala jsem si teda řasenku, nějak se mi nelíbily moc ty kartáčky a zrovna ta, co se mi líbila, tak ta byla vyprodaná se silikonovým. Takže jsem se vzala takovou s tím klasickým kartáčkem, ale vypadá právě docela jako dobře. I ten obal se mi líbí, nahoře je taková fialková. Je to černý, takový hezký. A ten kartáček je takový zužený. A je to takový jako takový kartáč na nadobí, jen mi to připomíná tím tvarem. Ale tady tu právě tou zuženou částí se dobře dostanete právě na spodní řasy i do vnitřního koutku oka, fakt se s ní hezky pracuje. Dneska jsem ji použila poprvé a nějak neslepuje řasy, fakt dělá hodně hezký řasy. A pracuji se s ní taky moc pěkně, takže já myslím, že ta mi sedne a bude dobrá. Netrolí se, zatím mám od rána a zatím pohoda, takže snad to tak bude i dál. Mám tu další věc od Trend It Up a to teda konturku Narty. Hrozně se mi líbily ten obal, je to takový fakt, ty obaly mají nádherný, mně se to teda hrozně líbí. Takový matný černý. A vzala jsem si teda takovou vínovou, nebo až skoro zase hnědou.
Že? A já jsem právě ještě na rtech neskoušela, už se na to jako fakt hrozně těším. Ježíš, to je nádherná barva. Taková mov vínová, hrozně hezká. Tak to je nádhera. Je, tak to se těším, až ho vyzkouším, protože ta vypadá naprosto úžasně a je krásně matná. A vypadá, že i hodně hezký kreslí, ani jsem na ní nějak netlačila a fakt jako nádherně udělala takovou linku. Já myslím, že s ní se bude kreslit skvěle. A na konci by mělo být ořezávatko. Ořezávatko. Tak to je úplně boží. Super, takže si to můžete rovnou i ořezat, nemusíte někdo štrachat po ořezávatku. Je za mě super jako a myslím, že nevím, ještě tu výdrž. A trošičku se rozmazává, ale jako mě to nevadí, protože vypadá fakt nádherně, ta barva krásná. Tohle teda odstín 480, nemají asi názvy. No, škoda. No a poslední kosmetická věc a zároveň zase další produkt od Trendy Up. A opět podzimní. A je to tenhle ten lak. Mně se teda strašně líbí. Je to taková úplně strašně temná, vínová. A já myslím, že bude úplně nádherná na nechtech. Já tady ty vínový v tom si ujíždím. Je, to je krásná. Kartáček taky vypadá jako dobře. A je taková fakt jako úplně deep, no. Temná. Fakt úplně hrozně temná a krásná. Já nevím, jestli to ta kamera jako nějak dobře vezme, jak je vínová. Já nevím, mě to připomíná. Připadá, že to je černý na ty kameře, jo? Není, jako je to fakt vínová, nádherná. Bude k té tušce. Bude ke všemu. Ještě jsem si koupila v DM-ku teda tady tuhle tu kaši, více zrnou. Nevím, jestli bude dobrá. Já nevím, proč jsem si zázel na tuhle. No. To je jedno. Snížení o 80% cukru oproti běžné kaši. No, sláva. Konečně, že by něco bylo nepřeslazený. Mě tak ty kaši právě neuchutnají z toho důvodu, že jsou hrozně přeslazený. A doufám, že tohle teda nebude. Je teda zase od Semixu, která má fakt dobrý věci. No, pak to mám ještě další z jídla. A mám tu teda čaj a já si právě běžně kupuju tady tyhle ty čajky z rosmina. Mně přijde strašně dobrý a nejsou, nechutnají tak jako uměle. A vzala jsem si tentokrát tady tu verzi jablko, datle a fíky a chutná moc dobře. Je to taková fakt podzimní chuť, no. A je hezky voní. Dobře chutná, fakt je dobrý. Dál tu mám dva vosky od Yankee Candle. U nás papírnictví občas jako nějaký jako mají, tak jsem jim vzala ze tří dva. A vzala jsem si tady tuhletu verzi Fluffy Towels. To by měla být taková prostě čistá vůně a vyvážek vybraného prádla a to voní hrozně hezky. A to jsem ještě neskoušela teda. A pak jsem si vzala tady tohleto Shea Butter, bambucký máslo. A to voní fakt hezky. Taky taková prostě jenom čistá vůně a to mě hrozně uklidňuje takhle na podzim, takový to taková ta čistota. Jo, chápete mě? Nejsem divná. Ne. Krásně to voní. Dál, to mi koupil teda Tom. Já jsem o tom ani nevěděla, že to vzal. Že jsem říkala, že by se mi to docela hodilo na pečení. Jsou to tady tyhle ty malý odměrečky. Tady jako jedna tablespoon, jako ta polévková lžíce, půl polévkové lžíce. Jedna čajová lžička, půl čajové lžičky a čtvrt čajové lžičky, takže já myslím, že to se bude hodit na pečení docela dobře. Pokud třeba chci aj, nevím, pít něco podle zahraničních youtuberek nebo něčeho takového, nebo podle nějakého anglického receptu, tak já myslím, že tohleto se bude na to hodit. No, k těm čajíkům samozřejmě patří tohleto krásný čajítko. To jsme našli s Tomem v Orionu a je prostě nádherný a rozkošný, je to jahoda. Jako to je prostě nádhera, k tomu je takový ten táciček a jako na to ten pínek, to je prostě nádherný a rozkošný. A my máme právě takový sypaný čaj od Tomovy babičky, co sama prostě dělala. Teď jsem si to utřila. Co sama takhle dělala prostě ze zahrádky, prostě sušila bylinky a tak a je hrozně dobrý, tak jsme si kvůli tomu koupili tady to čajítko a je hrozně krásný. No a samozřejmě na podzim nesmí chybět podzimní hrneček. Nevím proč, ale mě slovy prostě přijdou podzimní a je to tady tenhle ten krásný hrníček, je z Nanunana a je strašně krásný, hezky se z ní pije. No a konečně už jdeme teda na oblečení. Já jsem si kupovala v Pepku
a chtěla jsem pyžamko, no a našla jsem tady ty úžasné kalhoty od Pyžama. Jsou teda takový. A na konci mají takhle gumičku, to se mi právě hrozně líbí, že mi jsou úplně volný, že na ty muze jakož držej. Tady to má takový jako zavazování, takový falešný, ale jenom, jinak je to normálně na gumu. A ten vzor, to jsou takový pejsci, on to na první pohled vypadá jak soby. A tady to jako sněhový vločky, to už možná sněhový vločky jsou, je to takový jiný zimní pížamo, ale hrozně hezky se s ním právě spí. Ten vzor vypadá takovýhle. Ale hrozně se mi to líbí a strašně pohodlný. No a k tomu jsem teda chtěla nějaký vršek a vzala jsem jenom obyčejný prostě tričko, bílý. Který teda teďka bílý není, protože jsem se ráno líčila a koukám, že tam celý od make-upu. Dobrý. Takže jenom takový obyčejný bílý tričko z dětského oddělení, protože jsem potřeba něco k tomu a tohle jediný, co jsem našla a sedí mi úplně perfektně. Tohle velikost 152-158. No, to dítě je pořád uvnitř mě. No, nevadí. A ještě Pepku, co jsem si koupila, z toho mám hroznou radost a úplně to miluju. A je to tenhle ten svetřík, mikinka, já nevím, jak to mám říkat, tričko to úplně není. Je takový strašně lehký, průsvitný materiál. Ale je to hrozně příjemný, nepůsobí to nějak jako uměle. Je to fakt takový jako jemňoučký. A je to takovýhle jako lososovej, meruňkovej, nevím, co to je za barvu. Takovýhle svetřík, má takový jako Batman rukávě víc. A hrozně se mi to fakt líbí a je hrozně příjemný, že ten je suprovej. Za pár korun. A má dlouhý rukávy. A vzadu má teda detail takhle jako zip. Pak jsem byla v FNFku včera a ano, nakupovala jsem nějaký podzimní barvy. A vzala jsem si tuhletu takovou cihlovou. A je to takovýhle tričko, a tady má kapsičku. On to hrozně splývá na tom videu. Tady to má prostě kapsičku. A je takový hodně dlouhý. A vzadu je to právě jako delší na zadek, takže se to bude, myslím, hodit třeba skvěle k legínám. A je hrozně příjemný. A bylo slovně na 223 korun. Takže já myslím, že super. A je takhle právě delší, což mi vůbec nevadí. Pak tu mám něco z Denanovy, poslední dvě věci. A tam jsem si vzala vínový tričko, takovýhle, a vpředu je nápis Today I choose good vibes. A tady to má takovou jako hvězdu s krajkou, což se mi teda hrozně líbí, takový pěkný detail. A hezky mi sedí, tady to má jako ty jako zahnutý rukávy, vypadá moc pěkně a je pohodlný. Já ráda pohodlný věci. A podzim určitě. No a poslední věc, co tu mám, je takový úplně obyčejný basic tričko. Jednobarevný, ale takovouhle barvu ještě nemám. A je to taková ta hořčicová, což jsem si myslela, že si ji nikdy nekoupím, protože se mi ta barva nelíbí, ale na podzim se otevírám novým možnostem. A je takovýhle. Taký obyčejný, má krátký rukáv a má véčkový výstřih, což já jako se mi líbí. Taky stálo hrozně málo, 139 korun. Taky pohodlné. Tak, no a tohoto jsou teda celý nákupy, nakonec to je nějaký delší, než jsem úplně očekávala. No a doufám, že se vám video líbilo, doufám, že už se taky navnadujete takhle na podzim, že jsem vás možná i já něčím navnadila na podzim. No a budu se těšit teda u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!